Tak já vítám všechny piráty a pirátky ve hře Skull and Bones. Dneska nebo včera vlastně už začal třetí týden té třetí sezony, na kterou jsem dělal poslední video, když začínala, a dá se říct, že já ji mám dohranou, můžeme se podívat tady do toho sezonního kalendáře. Mám vykraftěnou už tu bojovou džunku, takže tady vidíte, první týden, druhý týden, tam byla přidaná ta první regata, to jsou ty závody na čas, Tide of Terror, takže vrátil se nám Lapeste a tady teďko začátkem třetího týdne, tak vidíte nový sezónní příběh, Phoenix Wings, to už jsou nějaký ty nový potvory a hlavně nám tam přibyl ten drak, takže toho si dneska zkusíme, tady Shadow Beast. Jak říkám, já mám sezonu, dá se říct, dohranou a můžeme se podívat do storu, protože tam byl zase nějaký reset. No a právě za ty regaty získáváte tyhle, ty, nevím co to je, prostě nějaký ty perly. Mám jich 1300, myslím, že dostanete za každý ten splněný závod 400 nebo tak nějak. Každopádně usnadní vám to, nebo můžete si v tom shopu za ty perly nakupovat potom nějaký věci, které by byly jinak jenom za ty zlatý DMC mince. Nevím, jestli půjdu tady do toho, do té lodě. Já jsem koukal, že tam byl nějaký, asi tohohle Leguana si za to můžu pořídit. Jasně, tohohle Leguana. Přibyly tam nové věci, to jsem úplně zapomněl. A to jsou, že můžete interagovat s těma zvířetama. Právě jedno je Leguan jako skin nebo celkově zvíře a to druhý je jako povel. Já už tam mám třeba u těch koček. Trošku jsem tam tápal minule, protože jsem neměl vůbec připraveno, co v té sezóně bude. Respektive viděl jsem jen nějaký videa, ale úplně jsem to neskoumal nějak do hloubky, vždycky si to projdu potom radši sám. Takže jo, jak říkám, tady za ty perly z těch regat, to znamená z těch závodů na čas, můžeme zkusit i tu regatu, jestli už bude aktualizovaná pro ten další den. Tak jo, jdem se podívat přímo do hry, kam jsem se teda posunul. Jak říkám, ten Smuggler Pass, tak ten mám splněný komplet, to znamená všech těch 90 fází. Dá se říct, že jakoby tuhle tu sezonu mám dohranou, ale samozřejmě budu to hrát i dál, protože každý den se tam obnovují ty úkoly a můžete získávat zase další věci. Nemám ještě všechny ty výroby, ty varny nebo manufaktury, můžeme se kouknout na mapu. Já ani nevím popravdě, kde jsem skončil, nehraju to úplně pravidelně teď každý den, ale když mám čas, tak k tomu sednu. Tady vidíte Mooncake Regatta, to je, myslím, že ta první zrovna z toho minulého týdne, ale vy si můžete plnit po každý spolu. Pozor, jenom jednou denně, za to ale dostanete ty perly. Jo? Takže ty regaty, abyste si zlepšovali čas, protože tam je dokonce nějaký score, to se můžeme podívat u toho výrobce lodí, tam je nějaká tabulka, leaderboard, tak kouknu, kde jsem se umístil. A tady vám to vždycky nabízí teď nově, nebo ono už to bylo v těch dalších nebo v těch minulých aktualizacích. Vždycky jako nejbližší úkoly, který můžete plnit, takže regata, no tohle je zrovna nějaká ta potvora, osmičková, můžeme vyzkoušet obě dvě, takže já to potom přijmu, buyout nějaký zase nákup nebo vykoupení a ambush, na to jsem vůbec nepřišel, zase nějaký výzkum nebo průzkum a můžete tam získat clue, to znamená nějaký vodítka nebo nápovědu k dalším věcem a mám najít zkaz v lahvi poblíž ostrova Saint-Michel nebo Ile-Michel. Absolutně, jezdil jsem tam asi hodinu okolo toho ostrova, nic jsem nenašel, takže když tak mi klidně napište, kde tyhle ty vzkazy se jako tam objevujou. Tak a mrkneme rovnou na tu mapku, kam jsem se teda posunul. Takže to máme s varničkama, vidíte, že už to mám rozjetý na všech třech těch lokacích. Kde to máme? 72 ze 76, takže 4 mi ještě chybí, jo, jinak budu být uzavřený vlastně nebo hotový úplně všechny. A co jsem právě neukazoval minule, co tam přibylo, pokud máte v té varně uzavřenou celou tu oblast, tak vám to vždycky dává nějaký bonus. Tady vidíte 250 stříbra každou hodinu a nějaký 10% těch manufaktur navíc, ale v určitých těch oblastech, to je zrovna tato spodní, tak vidíte collect profit a je to jako auto collection, to znamená automatický výběr těch zlatek, takže tam nemusíte posílat, za prvý tam nemusíte jezdit jako osobně, tak jak to bylo úplně ze začátku, potom tam přibyla možnost posílat si tam ty lodičky z těch flotil, ale pokud máte tuhle tu oblast, kde vám to ukazuje collect profit, já to můžu hned vyzkoušet, tak za 129 mincí, který jakoby ztratíte, tak ale vyberete 2500 nebo skoro 2600 z těch varen, které jsou tam už připravený. Jo, vidíte, paráda, už se to připsalo tady nahoře na účet, mám nějakých 50 tisíc, já myslím, že ty upgradey v tom helmu mám úplně všechny a to samé je tady na Red Isle, takže za 206 zlatých dostanu 4130 a nemusím tam vůbec jezdit. Jo, vidíte, kde to svítilo žlutě, že jsou plný, tak to zmizelo a už pokud jsou teda aktivní, tak jedou dál. Myslím, že v Africe je jedna ta oblast, v Red Isle je jedna a dokonce v Indii. Tyhle ty
tři varny, co jsou tady dole, úplně na tom jihu, tak ty nešly vybírat ani pomocí těch flotil. A zrovna tady v té oblasti, pokud připomínám, tam máte rozjetý všechny ty varny, to znamená, že ta oblast vám takhle zmodrá, tak můžete použít ten autokolet a vidíte, že tam je mám všechny skoro na desíce a už tady mám 12, skoro 13 tisíc zase těch piece of eight, těch zlatých. Ta cena samozřejmě za ten jako autovýběr, autocollection, tak je trošku vyšší, ale jako proč tam jezdit. Tyhle ty čtyři právě nešly ani pomocí těch flotil, i když jste měli třeba na 13, na tom maximálním levelu, který teď ve hře je dovolený, tak stejně oni nedosáhli, protože potřebujete vždycky, co se týče těch lodí v těch flotilách, tak potřebujete vyšší úroveň, aby dosáhli vždycky dál od toho, kam se ty zlatky sváží, a to je tady v tom případě v té Indii, Telok, nebo jak to tam je, ten ostrov, tenhle přístav, Telok Penjarach. A myslím, že na ten automatický výběr tady v Indii jsou právě dvě oblasti, to byla jedna, jo, a tady vidíte v prostředku mám další, takže aniž bych nikam vyjel, tak jsem si takhle vyzbíral skoro nějakých 30 tisíc zlatek, paráda úplně, takže to je jedna z věcí, kterou jsem minule zapomněl, anebo vůbec nevěděl, protože ty výroby jsem rozjížděl až postupně. Tak a samozřejmě si je zase všechny rozpumpuju, vidíte, že některý mi stojí, některý jsou plný. Říkám, teď jsem tady asi dva dny nebyl, takže ani popravdě nevím, v jaký fázi to tam zůstalo po mně. Tak, ale vidíte, už jsem zase v nějaký té diamantové lize, takže přibyly mi tyhle, jak se jim říká, suverén mince. A vylepšili si, myslím, profit těchto z těch stříbrných mincí, které vám vždycky docházely. Protože jak vidíte v těch oblastech, když ji máte celou, tak to tam píše vždycky nějaký ten bonus. Tady give 150 silver, to znamená, dostanete 150 stříbra bonus každou hodinu. Takže pokud ty oblasti rozjedete všechny, tak tyhle ty stříbrné mince vám tam de facto naskakují sami. Samozřejmě za to plnění úkolů máte další a pak za prodej toho chlastu tomu Scarlockovi anebo u té rámy. Takže jo, takže já to jenom rozjedu rychle. Můžu rovnou zainvestovat něco do upgradeů, ono by vlastně stačilo, pokud je ta výroba plná, tak ji třeba jenom vylepšit, to znamená tady v tom případě ty šestky, tak ji rovnou upgradenu na sedmičku a ona zase chvilku pojede a tyhle jenom nastartujeme. Vždycky tak pouštím úplně to, co dává nejvíc, jo, pokud vám to dovolí teda ta varna nebo ta výroba, ta manufaktura, vždycky zapínám to, co dává úplně nejvíc jako za hodinu. Vidíte, že to pak nestíhám ani vybírat, jo? Pokud jako nehrajete jeden den tady, tak se vám ty manufaktury všechny zastaví, dá se říct, anebo naplní. Takže to už je jenom na vás. Já zase popravdě nevím, co budu dělat tady s těma mincema. Jo, minule jsem jich měl těch Piece of Eight, jsem jich měl přes 4 miliony a do další sezony vám jich dovolí stejně jenom 300 tisíc, takže nevím, jestli se úplně těm varnám budu tady věnovat teďko naplno, těm manufakturám. Protože jako pak s těma mincema nemáte co dělat. Utrácel jsem to úplně za zbytečnosti, za bedny, nebo za zbytečnosti. Já jsem si s tím vylepšil ty lodě, které právě jsem používal na svážení těch zlatek, ale teď vidíte, že jako kolik jich mám, 22 z 27, jako mám je tady, nechal jsem si je, ale já si říct, že je vůbec nepoužívám, nebo teďka nejsou potřeba. Takže jenom si rozjedu, ani nebudu asi rozjíždět všechno, rozjedu si jenom Afriku dneska, ať tady půl videa není jenom o tom, jak tady klikám na varny, to asi jako nikoho nebude moc bavit a ukážem si spíš nějaký buď ty závody, nějakou misi, jestli tam bude ten drak a možná tu regatu jednu si dáme. Ukážem si, kde se ta regata pouští nebo přijímají ty úkoly, já myslím, že to je u Shipmastera, ale jenom v Red Isle, nejsem si jistý, jestli to funguje i u Shipmastera tady v Indii. Tak, teď bych měl mít komplet rozjetý, jasný, celou Afriku a další zabírání je za 15 minut. Já jsem ani nevěděl, že tady tím výkupem, já jsem myslel, že to je jako platba výpalného, aby vám nenapadly ty pevnosti. Já nevím, jestli to tak bylo dřív, nebo jestli to změnili, ale tohle to výpalný teďko funguje, že si můžete pořídit právě za to rovnou jednu z těch manufaktur. A oni to tam i píšou, když tam zastavím myš, tak vidíte, že když tam doručím, nevím, co chtějí, většinou zlato, nějaký materiály, suroviny, tak za to dostanu mčang na úrovni level 7. Ale mně je jasný, že když to je level 7, tak to je nějaká výroba nebo oblast, kterou už mám, jo, takže to ani nehledám. Já jsem si toho nevšiml, jestli to takhle bylo i dřív, já jsem si myslel, že platíte výpalný, aby vám nenapadly už ty rozjetý varny. A tady vidíte, že zase reward, to znamená odměna je Kinkur Weaver na levelu 6, ani to nebudu hledat, kde to je. Je to určitě nějaká prostě výroba, kterou už mám, protože ty, co si můžu, jako, nebo ty, co já potřebuju, to znamená
ty čtyři, co mi chybí, tak to jsou přesně tyhle ty. A vím, že jsou všechny na jedničce. Jo? Takže když vidím, že tam je level prostě dva a vejš, tak je mi úplně jasný, že to je nějaká manufaktura, kterou už mám. A úplně to samý je potom za těch 14 nebo 15 minut, možná to video bude takhle dlouhý, takže pokud na to nezapomenu, tak si to můžeme ukázat. OK, takže půjdeme ještě na úkoly u toho, tady u Blackwooda. Jeden dokonce, nebo jedno z těch vodítek, to clue, jak jsem říkal, že jsem hledal ten zkaz té lahvy, tak oni jsou tam dva a druhý je tady. Ambush je, jasně, to je ta zkaz v lahvi, tohle nevím proč vždycky, když podržíte myš a nic neoznačíte, tak se vám posune celý tohle z toho menu zpátky někam prostě nahoru. Jo a tady je explore Tilok Penjarach for clue about Mentari. Jako proskoumejte Tilok Penjarach, to je tenhle ten přístav, kde zrovna jsem, pro nápovědu nebo vodítko o nějakým Mentari. Já vím, že tady občas se jako šeptají mezi sebou nějaký ty NPCčka a ukáže se tam to fialový oko, jakože můžete poslouchat. Myslím, že tyhle jste dvě, vždycky, když jsou takhle blízko u sebe, tak si tam jako něco špitají, ale prostě od té doby, vy, když tam nepřijdete včas, tak to jakože můžete poslouchat, tak zmizí. Takže klidně taky napište. Chybí mi tyhle ty dvě věci, prostě ta nápověda nebo nějaký ten zkaz té lahvy a tady ta nápověda. Takže Blackwood podle mě nemá vůbec nic novýho, jasně, s tím si můžu jenom pokecat a úkoly, který mě nezajímají. Takže Blackwood nic a můžu se rovnou teda mrknout, když už jsme u něj, do toho smuggler pasu, který už mám splněný. No, já myslím, že to jde jo, i tady přes něj, ono to jde samozřejmě i přes meny. Jo, ten nám to ještě povídá tady, už mám i toho Leguana, co tam za ním teď takhle pěkně zývá. Všechno vám to ukážu, ježiš, ten toho nakecá vždycky. Tak, dobrý, rewards. Takže vidíte, probíhá nám třetí týden, jsou tam zase nějaký úkoly, ale ty už mě nezajímají, protože já už jako ani se mi nepřičítají za to ty smuggler body nebo ty mince, protože už vlastně ty odměny mám všechny splněný. Takže mrkneme do rewards, vidíte all rewards redeem, takže všechny už jsem si vybral, quartermaster 30 ze 30, gunnermaster taky 30, shipmaster, všechno mám splněný. A právě na konci jsem dostal tuhle tu čínskou džunku. Já si myslím, že oni vždycky jako s každým pečem přidají novou loď a nový zbraně, který absolutně vám už jako neumožní hrát ty staré lodě, protože jsou prostě slabý. Jo. Mně to přijde, když jsme dělali ty dvojčata Havokovi, tak na to bylo třeba potřeba, já nevím, 5-10 lidí, 10 hráčů. Včera jsme to udělali ve dvou, jo, tady s tou džunkou a s těma elektrickýma dělama, to jsem právě minule tam trošku tápal, ten nábytek, tak to je charge store, vlastně jakoby dobíjecí stanice pro ty elektrizující děla a dokonce nějaký to brnění nebo ten armor. Všechno si to ukážem. Takže džunku mám splněný celý jako by season pass, dá se říct, takže tady už ty aktivity, ty challenge vůbec splnit nemusím. A mám dokonce i splněný některý tady z toho kapitána, posunul jsem se, nevím kde jsem byl v tom minulém videu, taky někde přes stovku, takže teď jsem Kingpin 122, ale to nás moc nezajímá. Ale ty achievementy, to je, znamená nějaký ty úkoly, tak tady jsem říkal, že to bude easy peasy, do toho mastery už mám prostě splněný úplně všechny, jako udělejte, kolik to bylo, 1 milion damage s balistou, s bombardou, s kulverinama, demikanonam, longgam a mortar, to znamená s tím moždířem, seafires s těma plamenometama nebo s ohněm a sprinkloader jsou ty mini a torpéda, takže to mám splněno všechno 10 z 10. To jsem říkal, že půjde docela rychle, co bylo Enterprise, jo, vydělat milion stříbra, tak jako úplně s prstem v nose. A ty legendy, to jsem si právě nebyl jistý, tohle je jasný, že zkompletujte pětkrát ty bratři Havoky, ale oni přibyli vlastně až včera nebo předevčírem, prostě až v té třetí sezóně, takže vidíte už teda v třetím týdnu. Takže já už jsem si je dvakrát s někým dal a říkám, dřív jsme je dělali třeba v 5, v 10 lidech, ty dvojčata, ty twins, a včera jsme to dali ve dvou, když tam budou, můžeme taky zkusit. A Plug Ender, to je sice Lapeste, ale není to ten úkol, který je teď, protože podle mě to bude až někdy dál v tom kalendáři, protože tady ta mise, to Blighted Bastion, tak to tam ještě není, takže to ani splnit nemůžu. A Unsighted, to je ten Glorious Phoenix, ten taky podle mě přibyde, to bude nějaký ten hlavní potom nepřítel až tady z té třetí sezony. Takže tady kolik mi chybí? Třikrát. Já vůbec nevím, za to dostanete nějakou jako nálepku nebo nášivku, ale vůbec nevím, kde si ji jako můžete zkontrolovat nebo použít, nebo k čemu to jako vůbec je dobrý. Ale dobrý, přidali tam nějaký nový achievement, nějaký výzvy. Plundry v partě,
Já jsem se minule docela pozastavil, proč tady je party leader only, že to jako vypadalo, že to můžete teda plnit ve skupině, ale jenom pokud jste tu skupinu založili, ale zkoušel jsem to právě se připojit na někoho úplně random a s ním právě plenit, to znamená plandrovat, anebo Wolfpack, to jenom prostě potápí ty lodě, takže já kolikrát dělám, že tam automatický vyhledávání a prostě někdo si mě přijme do skupiny, anebo někdo přijde ke mně a potápíme lodě. Jo, prostě každá potopená loď se vám tady do toho počítá, do toho Wolfpacku, to je ta vlčí smečka. Takže tady mám 540 splněno, z plandrů 11 z 50. A to sezónní, tady co jsem neviděl, ten Ghoulsbane, tak to bude nějaký event, který bude až na Halloween, protože je tady ta dýně Use 20x Reaper's Cage, to bude nějaká prostě bedna, kterou budeme dostávat po tom Halloweenu. OK. Tak, a co mi chybí v kodexu? Já jsem si právě postupně splnil i věci, které jsem měl ještě zamčený, tak tady vidíte, že mi chybí plánek na jednu zbraň. Tady další, a to by mělo být úplně všechno ze zbraní, a 32 z 35 a 3 armory. Dva tam ve hře ještě myslím, že nejsou, to můžu rozkliknout. A jinak mám vlastně všechny plánky na všechny zbraně, dá se říct, i na ten nábytek právě. To je nejdůležitější, tak tam mi chybí jeden jediný, a ten myslím, že taky ještě není ve hře. Jo, v oblie, tak to je zrovna, že musíte ještě za ten červený prášek. Takže tady vidíte, že mám odemčený už úplně všechny blueprinty, to znamená, že můžu vyrábět skoro všechny věci, které už jsou ve hře. Tak a tohle jsou exotické materiály, to bylo docela zlo, to vám řeknu na rovinu. Mně věčně docházely tyhle šňůrky zlatý, který se nedají získat někde jinde, když si dám track, tak plandrováním jednoho jediného přístavu, a to je v Africe, nebo tady teda Fred Isle, tenhle ten Ana Kohana. Takže tam já jsem prostě vždycky zakempil, protože jsem jich potřeboval na ten upgrade té lodi úplně na tu nejvyšší úroveň, tak jsem jich potřeboval asi 30, jako jo. A nedají se vyrábět. Nedají se nikde jinde vyrábět. Takže prostě tady jsem to zakempil, vždycky jsem to vyplenil, dostanem z toho jednu nebo dvě, kdyby aspoň jich bylo třeba pět. A pak jsem dokonce s někým kšeftoval, prostě jsem šel tady do chatu a napsal jsem, hele, potřebuju tyhle ty syn, jak ono to tam je, Sinew string, prostě tyhle ty provázky a dám vám za to zase jinou tu exotickou, ten exotický materiál, protože zase mám spoustu, spoustu jiných, který nikdy nevyužiju. Já se můžu podívat, no tohle je kargo na lodi, ale potom uvidíte v tom mém kargu, že jich mám, že nevím, co s nima. Tak, zase tady kecám hodinu, řekl jsem, že spíš ukážu nějaký to hraní, takže teď jsem se jenom pochlubil, že už mám splněný ten pas a jdem se mrknout tady k tomu Shipwriterovi. Jestli náhodou taky nedává právě tu regatu, ale já myslím, že to má jenom ten druhý. Jo, takže tady nic a když vidíte, když si dám upgrade chip, to znamená tu moji čínskou džunku, a tak už ji nemůžu dávat na vyšší level, protože už ji mám teďko na to maximálně na té 13. Tak, nově u toho blacksmitha, to je ten kovář, tak můžete, a to jsem možná ukazoval, salvage item, tak můžete ničit věci, které jsou jako na nižší úrovni, než potřebujete, tak to já jsem asi zrovna dělal, nebo co je tady Firebombarda jednička. Takže to můžete zlikvidovat a dostanete za to vždycky nějaký součástky, to je docela fajn, já jsem to dřív jako prodával. Nevím, proč tam nedali, jakože můžete prodávat ty lékárničky nebo ty opravárenské sady, protože těch mám jako už přes 1000 a absolutně nevím, co s nima. Těch normálních, jo, nebo i těch jako vylepšených na té trojce. Já prostě nevím, co s těma lékárnama, jako jo, to, že je v životě nevyužiju. Takže to je salvage jako ničení anebo rozebírání. No a bude muset teda asi do druhého přístavu. Jo, ještě se tady mrknu do helmu, jenom nahoru, jasně. Vždycky, když zapnu hru, tak jdu prostě první do helmu. Kouknu, jestli mi tady nestojí nějaká výroba. Samozřejmě, že bude, protože, jak říkám, nehrál jsem tady teďko, myslím, že 2 dny. Takže si vyberu jenom tu manufakturu. Tady pozor, ty produkty byly aspoň pro mě potřebné, abych se mohl odemknout všechny ty blueprinty, to znamená ty nákresy. Ale tím, že už je teď mám, tak to zase všechno dělám do toho nejlepšího. To znamená tady ten Black Lotus Opium, to je to černý opium, a Silver Snuff, ten stříbrný šňupací prášek, a ty desty fialový, nebo ono je to tady jako black, černý a blue, modrý, a úplně mi to nedává smysl, já prostě tomu říkám fialový a zlatý. Takže ty už vůbec nepoužívám a přetvářím je vždycky do toho jakože nejlepšího. A pak to prodávám, to opium a ten prášek tady u té ramy a zase u Blackwooda, potom ty rumy a džiny.
No a vezmu si tu vždycky zakázky na to handlování, tady jasně ten supply deal, roving, všechny, co mi to dovolí, takže všechny na suroviny, to znamená, co to tam je, ten tabák, cukrová třtina a vždycky jeden ten Imperial Jade, nějaký ten drahokam. A to je všechno, tady už kdybych chtěl vzít další, tak mi to napíše limit reach, jasně, že už jsem jako dosáhl limitu. No, tam se vždycky zajedu, potopím tu jednu loď a mám jako na den vystaráno o suroviny. Když chci, tak si udělám plunder, kde jich je vždycky samozřejmě víc, ale ani nemusím. Tak a tady u toho stolu, tady už mám vylepšený, myslím, že úplně všechno z těch upgradeů. Podíváme se potom do těch leaderboards, do té tabulky, ale upgradey, tuším, že právě minule jsem dělal, ten už jsem dostal 24 ze 24, 20 ze 20, 11 ze 11, 24 ze 24, 14 ze 14, 12 ze 12, 11 ze 11, 12 ze 11 a tady mi chybí teda úplně poslední za 6800 a mám vlastně vylepšený ty upgradey zase úplně na full, takže teďko to, co samozřejmě nedám do vylepšení těch varen, což budu dělat, tak už budu vydělávat ty zlatky, už to je všecko jenom pro mě, už nepotřebuju nic si syslit tady pro to vylepšování. Tak a kudem do leaderboard, jak jsme na tom, říkám, už mám zase diamantovou ligu, takže to je vlastně pro mě ukončená sezona, sice končí za 74 dní, ale jsem prostě v diamantový, takže dostanu za to tohle parádní kormidlo, potom na začátku další sezony. A týdně jsme na tom jak 793, OK, vždycky se držím tak nějak do té tisícovky jako celosvětově. To je docela jako příjemný za to, že to pustím párkrát za týden. No dobrá, a říkal jsem, že teda zajedem do toho druhého přístavu. Jo, počkej, ale já tady možná už kecám tak dlouho, že bude... Jo, za 2 minuty, za 2,5 minuty bude další možnost takeover opportunity, to znamená možnost získání těch dalších varen. Takže to asi stihnem, takže se ještě portnu do Santány a tam by teoreticky mohla být přijetí mise na toho draka a hlavně na tu regatu, to znamená na ty závody lodní. Kouknem tady, já nevím, kde se ten drak bral, protože já jsem zrovna poprvé, když jsem ho dělal, hele, Flames of Dragon, no ne, to není, to jsou bráchové, to je on, myslím, že Divine Retribution, takže tohle přijmu, to by měl být, jsou tam dva ty draci, jeden je takový, jak to říct, jako jednodušší a ten je 14-kový. Ten už dá trošku zabrat. Jo, a tohle z toho Hail to Tron, to je myslím, že ten druhý, vidíte, že je na desítkový úrovni, takže přijmeme oba dva. Teď vidíte ty drákuly a ukážem si hlavně tu džunku mojí, ještě potom než vypluju, co tam vůbec na ní mám. Použil jsem tam všechny ty nové zbraně, ten nábytek jsem nějak moc neřešil a docela se mi s ní jako začalo hrát na podku bez nějakého jako absolutního vylepšení. Tak a je tady i ten kontrakt na tu regatu, to znamená ten závod na čas, za který získáváte právě ty nějaký ty stříbrný perly. OK, tak kouknem, čím začnu, když tam bude nějaký dobrý odpočet, tak jo, ještě jsem se chtěl podívat, no, až to splním, tak se podíváme, na jakém místě jsem v tom umístění na té regatě. Takže Ypsilonem, takhle jsem si parádně vyšperkoval tu džunku, vypadá fakt pěkně jako ta loďka, to se mi líbí, i dokonce některé ty nové věci, tady mám toho draka právě z těch, jak tomu říkat, prostě nějaký ozdobní prvky. Za pěkný plachty, v noci zase svítí, ale co mě teda zajímalo, manage ship, tak jenom abych vám ukázal, co tam vlastně vozím za vybavení. Vepředu nejsem si jistý jako s těma dle dělama, mě se s nima nějak blbě jako zaměřuje, možná, že tam i dopředu ty long guny a ty mám právě že všude okolo, takže vidíte na boku, já nevím ani jak se tohle to jmenuje, ta bombarda. Thousand Tier Monsoon, ty tisíciletý, nevím co to je ani Monsoon. Dobrý, co s měsícem, typuju. Jo, všude okolo mám tyhle ty dlouhý děla, ty Divine Thunder, který jste dostávali v tom Battle Passu, a to jsou vlastně jako long guny, ale dávají elektropoškození, když tam teďko detaily, tak to tam někde i píšou, damage 4300 základní, ale když trefíte weak spot, tak jako mnohem víc, prostě 12, 16 a víc. Elektrizující, jasně, poškození 25% s bleskem a ještě šance, že jasně, když trefíte weak spot, tak do toho objektu nebo do toho cíle ještě vždycky udeří nějaký blesk a dá mu další poškození. Takže to jsou tyhle ty děla, které mám
jak na pravou, na levou boku a dokonce i na zádi, úplně ten samej. A na tom středu tak mám ten nový Crouching Tiger, černý tygr. Bortar, můžem si ukázat, dává 14 900, skoro 15 000 poškození a dokonce ještě nějaký potom extra zase explozivní, hořící, jasně, Blast Radius. Takže to je ze zbraní, armor, tam mám ten novej, jak se jmenuje, Celestian Dance, ještě je potom jeden, ten Immortal, který vám vždycky, který vás na chvíli udělá jakoby nezničitelnýho, tuším, že na 6 sekund. Když vám jako fakt teče do bod, ale já jsem si zvyk na tenhle, protože ten dává právě zase nějaký to elektropoškození. No, takže vidíte explozivní záplavy, piercing průrazný a elektrický 20% a to je ono, ten lighting stream, že když dlouho jako bracujete, to znamená kryjete se, no, tak se vám dobí charge, to znamená jako dobí se právě nějaký ten lighting etik, to znamená těma bleskama a ten může dát elektrický poškození maximálně 1600 na target, který je vždycky ve vaší blízkosti. Určitě, určitě to uvidíte potom, když se tam budu krejt. Takže všechno tam mám, dá se říct, nějak postavený na tu elektriku. Tak a furniture, nábytek, hele, mám tam jenom scoping station, protože se s těma long gunama dá střílet docela na dálku, tak tady mám to poškození více jak 300 metrů, že vám dává jasně status a 100% víc poškození do weak spotů při další salvě. Tohle ani netuším, co je secret cache, tuning station speed, acceleration, takže jenom zrychlování, zatáčení a nějaký efekty redukuje, ani nevím, proč to tam mám. Říkám, ten nábytek jsem neřešil, hlavně tam mám tuhle bednu na to dobíjení, jasně zvyšuje poškození elektrickýma zbraněma o 5%, zrychluje nabíjení a dává zase nějaký ten útok tím bleskem. Tak, co je poslední nebo předposlední, Powderhouse? Jo, jasně, na mortar, to je tady ve prostřed, to mám, co mám tu palubní zbraň, tak zvyšuje efekt radius, takže dosah, nebo nějaký prostě radius, poloměr, o 7% a ještě zrychluje dobíjecí čas o 5%, tady pod pětkou, ani nevím, jo, to bylo ono, to je to samý, Amber Station, a poslední, to jsem spíš tak jako vyzkoušel, jasně zvyšuje celkový zdraví jako trupu lodi o 7% a ten armor rating equip přidává dalších 7% na hodnocení armoru, co máme jakoby brnění. Chip Cosmetic, to už jsem ukazoval, prostě nějaký plachtičky, něco mi tam svítí a mám tam, myslím, že toho novýho mazla jenom, tak to můžu ukázat, když si tam dostanu. Byly ty zvířata, tady už jsem je viděl. Tak a mám tam, myslím, že jo, tohodle leguána. Já myslím, že pokud jsem právě na souši, jasně, hele, teď to můžu ještě ukázat, to jsem právě nevěděl a minule mě to docela dost trápilo, jak změnili tu rolovací nabídku tady vlevo dole na obrazovce, tak na souši máte jenom tyhle ty emoty, které byly dřív pod tím radiálním kolečkem. Já jsem se s tím strašně dlouho trápil, hlavně na té lodi, tady mi to ani jako nevadí, jo, jsou to zase prostě, se zapomněl s váma pozdravit, tak teda ještě jednou, to jsem si tam vždycky nechal na uvítačku a vždycky na to zapomenu. Pak tam mám nějaký ty tanečky, sánek, pěkný disco, ještě s tím vylezem někam na světlo. A to poslední, co já mám právě na tom kolečku, co tam ještě mám. Jo, dnes ten taneček, když už jsem teda za holku, nevím, jak to vypadá, když to dělá chlap, jo, musí to být teda taky krása určitě. A ta štyrka, tak tady vidíte, že mám právě nějaký ten efekt nebo interakci s tím zvířetem, takže ona jakoby zapíská, škoda, že nezapíská a ukáže se vždycky, já tam mám teď kočku, ale kdybych si koupil toho leguána, což možná udělám úplně na konci, tak si jako přivoláte toho leguána, on vám takhle tam zapanačkuje. Dobrý. No a to už kecám tak dlouho, že určitě bude na mapě nějaký to obsazování, který už se možná i prošvih, no jasně, 25 minut, ale to je jedno, ono to tam vždycky chvíli zůstane. Tak a já si kliknu sem a je mi jasný, že Lambiard level 8 už mám, tenhle ten je mi úplně jasný, protože mi hned pod tím svítí ta výrobna, že už jí mám, takže to mě nezajímá. Co mi dá tohle? Ten je tam level 7, takže ani ten Legendary Haste nemusím dělat. Labastidu 6, to většinou dává věci, na kterých jako zrovna jste, jo? Nebo kde je ta ikona, takže ty vím, že už mám. Takže teď jako pro mě asi nic, že já potřebuju tuhle nahoře, tuhle tu.
A to je všecko. A v Africe dvě. Tady a tady. A tam vidím, že mi nic nesvítí. Takže mě to nemusí zase dalších 25 minut zajímat. To jenom jsem vám chtěl ukázat, proč jsem to nechtěl prošvihnout, protože já už nemám žádný ty helm lease, to znamená ty smlouvy, abych si to mohl jako pořídit za prachy. A musím teďko čekat, dokud tam prostě nepadne jedna tady z těch varen. Jako možnost získání, buď tady přes to výkupný, anebo přes to útočení. To znamená ten hostile takeover. Dobrý, takže může mít něco dělat konečně. Tak, co tady máme? Hele, já bych začal tou regatou, protože ty jsou, myslím, že tady, jasně. Jo, ale na to si vezmu jinou loď. Takže regatou to ukončím, uděláme to naopak, protože tu jezdím s brigantínou. Tato je to z toho minulého týdne, no, a tato je ta nová. Já se teď musím ještě podívat zpátky k tomu shipmasterovi, kterou jsem vlastně přijal. Já myslím, že tenhle týden dostáváte jenom ten super consignment, ale musím se radši ještě přesvědčit. Protože jak změnili tohle z toho, že v tom žurnálu nevidíte jenom úkoly, který máte přijatý. No, Mooncake zrovna. Tyhle, tak Mooncake byla ta první, proboha. Naštěstí jsem si ji označil, protože tady vidíte i všechny dostupné úkoly. Jo? Dřív tam byly jenom úkoly, který máte přijatý. Teď se tam ukazuje úplně všechno, co jako jde dělat na té mapě. Strašně nepřehledný tohle, aspoň teda pro mě. Ono by to šlo asi přes ty filtry nějak vypnout. Dobrý, takže nejdřív pojedem změna plánu, nejdřív pojedem ty příšery a pak si dáme. Ale tohle je ta 13, to je ta těžší, tak já bych se rozcvičil možná. Jasně, Sea Monster končí za 27 minut, takže rozcvičíme se tady na tý, to byla nějaká desítka. Doufám, že mám dost jako munice, já jsem teda ani nekoukal, co mám v kargu u sebe, tyhle pěkně na vlnách. No a oni jak lítají, tak se docela blbě jako trefujou. Jo. Tak, uvidíme, bylo tam 27 minut dokonce, teď mi to ukazovalo, že participant jedna, že jsem tam sám. Ale já zkusím někoho zavolat, uvidíme, jako jestli se někdo připojí. Look at the event, takže mrkneme se na ní. Shadow Beast. Tak, já ji označím jenom, ať si můžu přivolat pomoc, jestli ji najdu teda. Tak, to je přesně ona. No, ještě teda na ní chvíli vydržet. Tohle mi nezikej. No, tak tady asi si nepřivolám moc pomoci. Tak, teď to teprve půjde. Dobrý, stihl jsem to. No, a teď už nezbývá nic, než do ní prostě kosit. To je přesně tohle. Jo, vidíte, 4000 každou ranou a ona jako nemá moc, do toho vám tady střílí nějaký ohnivý kuličky. A tím, že mám ty long guny, teď jsem dal weak spot, takže ten byl za dvojnásobek, za 10 000. Takže vidíte, jako tohle asi zvládnu i sám, tu druhou, potom tu těžší. 14, tak to bych jako asi ocenil nějakou pomoc. Takže takhle pěkně na parádu ty longany, ty mají jako fakt dobrý dostřel a suprově se s nima míří. Jo. Proto já jsem se rozhodl používat tuhle loď. Ještě nějaká brandy tady z ní padá. A vidíte, že je na půlce, jo, a nedala mi skoro žádný jako poškození. Jestli můžu rozbít ty bedny potom, v tom bývá taky nějaký loot, co se tam plaví. Tak, ono tam začne takhle potom jako zmatkovat a chvíli vám dává nějaký damage. A teď se jako blbě trefuje, protože je hodně vysoko. A oni zase, co si budeme povídat, tyhle zbraně, teď se můžu zkusit crate, teda chvíli. Když po mě hází ona ty elektrošoky nějaký. Tak, a tohle bylo ono, ten blast elektrický, který jsem vyvolal já právě tím, že se kryju. A pokud by bylo něco jako poblíž mě, tak budem poškozený nějakých těch 16. Dá se to použít docela dobře, jako když fakt vám teče robot. No ale ona jak je takhle vysoko, tak právě se na ní vůbec nedá střílet, jo. Ty děla jsou tady dělaný primárně jako, že střílíte na moři, což jako je logický. A pojde počítali s tím, že budete chtít střílet do vzduchu, takže teď já tady musím chvíli prostě jenom takhle jezdit. No, než ona přesně začne zase takhle lítat. Trošku níž a už si můžu zase dávat nějaký damage. Tak paráda, pojď. Škoda, že vzadu jsou jenom dva ty long guny. A těch bocích a teď vidíte, že jsem jí jako dvakrát nahulil pěkně do hlavy. A dal jsem jí za dvojnásobek, to znamená nějaký weak point. No,
ono to možná budou ty červený, jasně, tady možná v tom trupu, že jsem jí něco trefil. Vidíte, že ani jako moc nemířím, prostě tam jenom jezdím. Lidi můžu i zastavit, ať se mi líp míří. Vidíme, kam to dostává. Paráda. Jo, takže do těla teďko jsem koukal, něco mi dala, ale vidíte, že to její poškození jako není nic moc a je po ní, takže tohle byla ta jednodušší. Kdo se ke mně nepřipojil, tak to se zjedaví potom na tý obtížnější. Tak a koukneme, co z toho je za... A už spadni. Už spadni. Koukneme, co z toho je za loot. Takže nějaký drápy, jasně, ty obyčejný, jako jste dostávali z příšer, potom ty dračí a dračí šupiny. Takže nějaký nový věci tam jsou. Proč mi to nebere ten... Jo, dobrý, jsem chtěl říct, proč mi to nebere tu druhou věc. A ještě rozstřelíme... Střelíme tohle, jak jsem říkal, tam by měl být taky nějaký loot. Nevím, když tam furt bliká, jakože tam lítá. Jestli tam náhodou nikdo nepřijal jako další misi. Že je divný, jo, už to zmizelo. Protože se tam furt něco zobrazovalo jako nahoře na nebi. Takže to byla první potvora, protože jako poškození jsem nedostal žádný moc jako extra velký. Koukneme, co vozím u sebe vůbec. Jestli se ještě něčeho nezbavit, ne, ale půlka karga volná. Takže co jsme za to dostali? Šupinu, ani nevím k čemu jako dobrá, jo, tady skill, left behind, lighting dragon. Že svítí, radiaci má. Jo a nějaký dvě hlavy, takže to ani nevím komu to budete odevzdávat. Podle mě zase tam, co se odevzdávají příšery, normálně v... Co jmenuje ten přístav, tady Lanitra, myslím. Jo, Lanitra, ale musím vždycky být někde v přístavu, abych mohl jako se tam portnout. Takže to byl jeden a kouknem, kolik zbývá. Co je tohle? To je Flame of Dragon, to už jsme ukazovali. Tady zbývá 18 minut, ale je to tak těžší, no. Já to zkusím. Jdu do toho, že se bojí, tak nespí na moře a do farmingu. Tak, tady už by měla být obtížnější, protože to byl level 14 a já jsem 13. Takže si možná chroupnu nějaký posilňovače, asi na ty brejsy možná. Jít, tak a zrovna jsme ji prošvihli, takže look at the event. Ten druhý drak. Ten už teda je trošku těžší, doufám, že se ho zase zaměřím, abych mohl zavolat na tu pomoc. Jo, no. Aha, dobrý. Ale ono to nejde úplně dokončit. No tak tady se budu muset trápit sám s ním. A vidíte, že ten už jako dává, jo? Ten už trošičku solí tady. Ještě aby ne, když to je vlastně jediná potvora, která má vyšší level než já. Takže já se budu snažit samozřejmě ho taky nahulit. A ještě se přitom nějak bránit. Tak paráda, v tom těle má taky ten dvojnásobek. Damage, aspoň že tak. No, něco z něj padá, jasný, takže to není až za zabití, ale i nějaký jako postupný looty z něj padají. Máme tu bednu na moři, ale to mě teď nezajímá, teď jako se spíš budu snažit tady vyvarovat dostat od něj. Tak úplně čoudy. Teď jako střílí po mně teďko nějaký červený jako bomby, ale nějak jako netrefuje, což mi teda vůbec nevadí. Už naopak, tak a teď mu zkusím do toho těla. No, asi si dám ty longany i dopředu, jo. Teď tady začne zase takhle šaškovat. No, a to není šance ho absolutně trefit, protože on lítá furt nad váma. Takže já se spíš budu jako krejt. No, vidíte, ty blesky jsem jako vybrejsoval, takže jsem nedostal ani žádný poškození. Nebo spíš jako minimální. Ale při tom brejsu zase vám utíká ta stamina, jo, hrozně rychle, takže budu se jako se snažit chroupat. Jak to tady přežít teďko. Šesteřin ještě. Dobrý. Jako pěkný, že zvyšují level i u těch potvor. A to je vlastně od začátku s každou novou potvorou, jako vždycky přibyla jenom obtížnost, nebo jako. Jenom samozřejmě i ty, protože ze začátku byly jenom ty Haribu, Zamaharibu, že jo, pak tam přidali ty Lestary, to znamená ty
nějaký ty pažraloky. Teďko poslední, tak jsou ty dnes ty draci. Jako můžu ničit i tyhle nepřátelé přitom, je mi to asi jedno, protože teď stejně nemůžu střílet na tu potvoru. Jo, ale teď už můžu. Takže jdem radši na potvoru. Paráda, dostal něco na dvakrát. Jo, teď jsem to naštěstí vykryl, protože jsem asi jel tak pomalu, že by mě i trefil. No, anebo začal nějak líp mířit. Jo. Vypadá to, že už míří líp ten drak. No, je mi teda divný, že tady nejde ten call for help, jako ta volání u pomoc. Si to hold dáme sami tady. No, ale už má život na půlce, spíš mi jde, abych to stihl jako v tom čase, jo, co tam bylo, nějakých těch 18 minut. No, teď mě nakouřil teda pěkně, jsem zrovna viděl i v zaměřovači. No, musím se krejt, jo, teď jsem něco málo vykryl, ale něco jsem i dostal. Takže teď spíš jako se někde vyhýlovat. No, už tam zase šaškuje nahoře, 12 vteřin ještě mi zbývá do hýlu. No, vidíte, já prostě nezvednu vejš ty děla, jo, když on tam takhle šaškuje vysoko, to je prostě zlý. No, můžu tady rovnou něco sbírat, ale jo, to jsou jenom ty šupiny z něj. Dobrý, můžu se vyhýlovat skoro do plna. Rovnou zase něco pustíme. Jako na tohle asi fakt budou nejlepší ty longany, jo, co se týče toho dostřelu, protože potřebujete střílet jako daleko a hlavně přesně. A na to ty longany jsou úplně nejlepší za mě. Tak, hlavně se stíhat ještě krejt tady před těma jeho bombama. Červený má, tak vidíte, že už má život na čtvrtce skoro. Takže není to tak hrozný, i když jste v solu. Já tady mám tu 13. úroveň, jo, mám úplně maximálně prostě vylepšenou tu loď. Takže nevím, jako s nějakou slabší loďkou nebo s nějakým slabším levelem. Asi může být trošku obtížnější, tak zase vykrejt. No, jo, jak jsem v náklonu, tak dobrý. Tak se nemohl ani střílet teďko. Že se trošku vyhýlujem. A jdeme do něj, pojď. Ty dráčku mráčku. To vysvětlím. Ty vole, no, tak teď to vysvětlil o mě. Ty vole, já nemám heal, jo. Okay. To už ho musím prostě dodělat. Tak, ty vole, no. OK, aspoň to bylo trošku dramatický na konci. Že jste viděli jeho poslední útok, prostě letěl přímo na mě a dal mi jako full HP skoro. Se mi z toho rozbušilo srdíčko. Takže Elder Shadow Beast, stará bestie, překonána. Dobrý, už se můžu vyhýlovat. Já jsem zrovna neměl ani jako heal, jo, takže kdyby ho neměl na ty 2-3 rány, tak mě možná dá holomajk jeden. Ale dopadlo to dobře. Takže pozbírám tady jenom ten loot po něm a změním si tu loďku a dáme si tu regatu, nějaký ty závody na čas, protože tohle je vlastně poslední, co v tom kalendáři přibylo. Když proč je tak daleko? Moment. Co vyzbírám teda nejdřív tyhle? Jako říkám, nevím, co vůbec se bude dát dělat s těma šupinama. Ty drápy, tak za ty můžete kupovat ty plánky, ale ty já už všechny mám. A nebo nějaký oblečení, ty hedříky a podobně. Už mám taky, chybí mi teda, myslím, že jak jsem říkal, plánky na dvě zbraně a myslím, že na tři armory. A ten, to můžu ukázat i teď, vlastně ten brace. A vidíte, jak on se dobíjí, čím díl ho držíte. A pak když ho pustím, tak udělá ten efekt, prostě nějaký ten blast. Takže dá to elektrický poškození okolo sebe. Je longany, s těma jsem jako hodně spokojený. Vidíte, že z toho předního teď jsem skoro ani nevystřelil, protože za prvý se s ním strašně blbě míří. A už vůbec ne do vzduchu, jo, na něco, co tam lítá, takže možná, že dám prostě ty longany úplně všude, ty elektrický. Tak, dobrý, mám to pozbíraný všechno. Lightning Dragon Scale. Svítící šupiny. No, střih jsem to pěkně. A já musím teda zakotvit vlastně, abych si mohl změnit loď, takže co je tady nejblíž, tady někam prostě dopluju do přístavu. Jo, je tady Findy, paráda.
Ani se nebudu opravovat, vidíte HPčka nebo život, že mi prostě zůstal na půlce, ale já to většinou opravuju, abych si neplácal zbytečně ty opravárenský sady na moři, tak pokud vím, že nejdu do nějakého jako velkého fajtu, tak si to opravuju za prachy až přístavu. No, vždycky, když vykládám jako kargo. Tak, není nějak extra rychlá ta džunka, jako oproti brigantíně a té brize třeba, takže tady vidíte sice trošku proti větru, ale 13-14, já myslím, že maximálka tam je 18. A proto si i do těch závodů, do té regaty berou tu brigantínu. Takže tamhle už nám svítí přístav, můžeme kouknout na mapu, jestli tam zase není nějaká jako příležitost. A tam bylo jo, až za 9 minut. No a můžu si vlastně, když jsem takhle na otevřeném moři, tak si můžu postupně klikat zase a ty výroby, je dobrý, že to můžete dělat kdekoliv na mapě, jo? Nemusíte kvůli tomu do přístavu brát pozor potom, abyste jeli tam, kam potřebujete. Je docela důležitý jako občas si uhlídat. Jo, u těch nízkých jsem si mohl zvedat i ten level, protože říkám, tyhle ty prachy vlastně tak už budu používat jenom pro to vylepšování toho levelu, tak to můžu zrovna udělat tady. Tak se pro jistotu mrknu, kam pluju. Jo, docela dobrý. Trošku to srovnáme. Mně se líbí ty plachty, tady s tím nějakým efektem prostě. Blejskavým. No už asi nepůjdu do fajtu. No nebo. Ale když chtějí oni po mně, tak teď vám můžu ukázat aspoň výhodu těch longgunů, no, prostě na dálku. A vím, že weak spoty mají tady na bokách. No, takže 2 a 3, prostě 6000 do weak pointu. A docela dobře se s nima i trefuje. A když nebudu mířit na ty weak spoty, tak vím, že trefím jako po každý. Jo. A dokonce vidíte, že dostává poškození i ta, co je vedle něj, a to nějakým tím bleskem. A vždycky, když jednoho potopíte, tak je šance, vidíte, že ten blesk se rozšíří, vlastně jakoby předá ten efekt zase na další loď, která je poblíž. Takže paráda. Jsou to sice osmičky, jako jo, ty byste dali asi i s čímkoliv jiným, ale mě ty longany začaly bavit. Tak, paráda, vyřešeno. Chtěli kluci, co mají, nebo mají, co chtěli, takhle. Jo, tam je hráč nějaký, jsem koukal, co to je v dálce s těma červenýma plachtama. Takže jenom zakotvím. Jasně, spustím si nějaký ty výroby, změním si loď a dáme si rychle tu regatu a možná koupím toho leguána potom v tom shopu. Ještě uvidím. Takže disembark. Kolik jedem? 46 minut. No, to bude zase hodinový video, přesně. Přesně je můj styl. Tak, dneska ještě budu dotačit do farmingu. Nějaký videjko. Dneska je docela příjemně, není takový vedro, jo. Já totiž vždycky, když natáčím, tak si musím zavřít okno a tady úplně umírám potom, že tady nemám klimu ani ventilátor, kvůli nahrávání potřebuji ticho. Tak jo, takže to jsem říkal, rozjedu si ještě nějaký ty manufaktury, nebo jenom vylepším rychle, ať mi to, to si udělám za kamerou. Takže vyhážu kargo, všechny ty věci, co jsem teďko jako získal z toho draka, repair, to je právě ono, že se neopravuju zbytečně za ty opravárenský sady, ale až tady v přístavu, za ty stříbrňáky, protože teď vidíte, mám jich 8 milionů, vždycky jsem brečel, jakože mi docházejí, teď naopak nevím, co s nima, jo. Ale nemám zase ty výroby všechny na té desíce, tam pak asi to papá mnohem víc. Tak, a co jsem chtěl, jo, manage cargo, vyházet si. Tak, co já si tam nechávám? Tohle do té regaty, to je určitě na zvýšení rychlosti. A nově jsou tam přidaný nějaký ty mooncake, nebo jak se jmenujou, tyhle ty, jo. Lotus mooncake, nějaký dobroty zase, který vám přidávají 20%, jasně zrychlení, zrychlování, dobíjení staminy a reload speed na 30 minut, a já myslím, že to je úplně stejný, 20-55 a tenhle. 2055, je to úplně stejný. Jo, tohle z té minulý sezony, to mi ještě zbylo, co to bylo, Zongzi, a úplně to samý je vlastně teď nějaký prostě bonus na zrychlování staminy. Dva mi stačí, protože to má kolik, 30 minut, jasně, funkčnost, a vyházím si teda jenom ten bordel, takže to už je F-ko. Všecko žrádlo, žeru teď jenom tohle z toho nejlepší grillovaný prostě z těch příšer. No, lékárničky, ze kterýma vůbec nevím, co. Všechny suroviny, nějaký ty drápy, prostě úplně všechno, co by mi teďko bralo váhu. Škoda, že jako nemá vliv váha ještě na to, jak jdete rychle, třeba na té brigantině, to bych vyházel úplně všechno, včetně děl. Ale já jsem dostal za něco z Karlonka, jo, Longnina. Ráda. Takže tohle všechno určitě vyházím, v Lanitře vyhodím ty hlavy a tam si změním tu loď, měli bychom mít, z čeho to je. Jasně, z příšery.
a z té druhé příšery. Takže klasicky hlavy a předpokládám, že do Lanitry, takže se tam rovnou fast travelnem. Lanitra, jak jsem říkal, jediný slovenský přístav tady v tom oceánu. A tam si vezmu Brigošu, Brigantínu, moji nejrychlejší, protože na tý jsem nic neměnil, vlastně už s ní jezdím jenom ty závody, protože tím, jak tady udělali ten level 13 a nový zbraně, tak už tu Brigantínu tak nějak nevyužiju. Tak, a který to byl? Deliver, jasně, to je jeden, kolik za to bude? 10 000, 250 zlatých a 25 000 z těch drahokamů. Za ty drahokamy si můžete kupovat právě ty věci z té minulé sezony, a už jsem to udělal, kupal jsem si nějaký ty karonády, ty kanony, tak a nic přijímat dalšího nebudu, tady od týpka. My Harembe follow you, já taky, tak a jdeme na tu regatu. A to je divný, že to je ta stará, ty vole. Ostrevo. Počkej, já si ji označím, protože to už mi samozřejmě, hele, Monkey Regata a Daily Trial. Která je za ty, jo, tady, za těch 100. Aha, takže stovečku jenom za to získáváte těch perl. Tak to už jsem jich nasyslil docela dost, ale já myslím, že něco dostanete i za tréninky, jo. Bacha, je tam vždycky trail, jako, jeden jako trénink a jeden denně je závod, jo. Takže já si ho označím jenom, abych věděl, který to je, no, a stejně mi nesvítí, jo. Jo, Chipper, už to vidím tady, Chipper Consignment, takže ten je ten horní. Ten je docela složitější, ale aspoň si ho vyzkoušáme. Tak, dá se tam i portnout, tuším, jo, za 605, ale už bych si nemohl změnit loď, takže jenom rychle si ji změním tady, change ship, a měla by to být tady Brigantina z Mrdus X, jasně, a vidíte, že ta rychlost jako je prostě nejvyšší. Já vím, že jsou tam ještě jiný lodě, jako je ta Briga, to je zrovna tahle Medusa, která dokonce, na kterou nemá vliv jako ani protivítr, ale já tam na ní nemám ty buffy, protože tady je to takový kolečko a vždycky půlku toho závodu vám fouká přímo proti vám, jo, že jedete prostě proti větru. Ještě to zjistím, ale pojedu to s Brigantínou, říkám, jsem na ní zvyklý, mám tam ty buffy na rychlost nějaký, takže takhle vypadá z Mrdus X můj vylepšený rychlík. A rovnou si tam teda portnem, dáme tu regatu. Jako asi to nebude nejlepší čas, co jsem viděl včera nebo předevčírem ty časy. Tak jsou tam jako lepší borci. Ale ty podle mě na to nějak vyzráli, hele, ale nevím, zrovna ještě pod mě jdou nepřátelé. To jsme se tady vyspawnovali, tak pojď. Jak myslíš, 13, pojď. Brzím pěkně. Pic. Dokonce myslím, že tady v tom závodě po vás jdou dokonce i lodě. Myslím, že to byla jedna z nich, takže potom v tom závodě vás tady ještě takhle šikanujou, kdy jsi ty otravové. Průzáci. No a říkám tady při tom závodě, při téhle regatě, tyhle jsem jako začal pomalu si nejdřív zastavit a ukázat, co se tam vůbec jede. Při tomhle závodě je úplně jedno, odkud vám fouká vítr, protože jedete vlastně kolečko, takže jako chcete, nechcete, vždycky určitou část toho závodu pojedete proti větru. Pak se je dobrý akorát rozhodnout, jako kudy začnete. Takže já dám tu interakci, jenom kouknem na mapě, která to teda, ježiš, jsem zvyklý z farmingu, že mapa je pod escapem. Takže tady ta horní to je, jo? Tady je z toho minulého týdne, ta už skončila, ale můžete si tam zlepšovat ty časy. Ale tohle je ta nová regata teďko, která začala. Takže jdeme do ní, ale vítr, odkud mi fičí, no, přímo proti mě teďko, takže já to přijmu, nedá se nic dělat. Samozřejmě můžu jít do menu a znova se přihlásit a doufat, že ten vítr půjde jako v opačným směrem. To jsem dělal u té minulý regaty z toho minulého týdne, protože ta se jela, jako dá se říct, v jednom směru a potřebovali jste, abyste měli vítr furt v zádech, jo, v plachtách. Takže nekecám, budu to přijímat. No, a můžeme mrknout. Kudy se to pojede, vidíte, začínáte tady a jedete takovýhle kolečko, jo, prostě dokola, takže úplně jedno. Já si teda ještě rychle chroupnu tohle a nějakou vodu a jedem. Takže ať mám to nejhorší za sebou, tak pojedu, začnu to proti tomu větru, vidíte sice jako proti větru, ale 14 a Brigantina, ale budu si to muset trošku řídit, protože ono, ten přední boční vítr vás se snaží furt jako někam zanášet. No, nekouksem, kolik mám vody, já se bojím, že mám málo vody, jo, takže asi úplně na nějaký rekord to nebude. A já si vždycky označuju ty nejbližší
ty nejbližší boje, abych věděl, kam se jako potom stáčet. Takže jedna hotová. A tamhle v dálce právě, označím si vždycky tu jako další, jo, abych věděl, kudy se budu potřebovat potom pohybovat. Jo, tady musíte obejít celý ten ostrov, takže pak pojedu tady na tu zadní. No, tady bohužel, jak říkáme, trošku proti větru. Jsou tady nějaký ty bonusy na manévrovatelnost, co je tenhle ten fialovej. Tak, a musím si chroupat, protože jak tam mám ty bonusy na tu rychlost. Tak to ještě se snaží tady zlikvidovat z ty otravy. Dobrý. Tak a teď by se mi zrovna hodila jako ta manévrovatelnost, kterou jsem si nepozbíral, to je tohle. Že já jsem musel úplně zpomalit a zastavit, ale říkám, jako nejdu to úplně na rekord, jo, to je jasný. Tý první, ten minulý týden, tak tam jsem se umístil někde, myslím, že v první tisícovce taky, což je jako za mě dobrý furt, že jako tisícovka z celého světa. Tak, tady určitě si vezmu tenhle ten buff na staminu, ať ji nemusím furt chroupat, paráda, vidíte, že se doplnila stamina. A můžu jako přitom sbírat, jako můžete i těžit, jo, tím jak tam změnili ty minihry, nebo respektive úplně odstranili ze hry, tak vy můžete lootit všechno, co je takhle na břehu. Znamená to dřevo, nějaký ty, co to tam je, banány a tyhle věci, tak můžete lootit i za pohybu už, jo, jako na moři. Ale nechci se tím zdržovat, jo, protože pak tam náhodou kliknu na nějaký vrak a ten vás vždycky zastaví, takže to v té regatě fakt jako nechcete. Tak, tady ta manévrovatelnost se mi zase hodí a mám docela i dobrý vítr a rychlost, protože tady se musíte dostat do téhle soutěsky. Dobrý. A rovnou to napálit zase, ale ne na břeh, ale na maximální rychlost a tamhle bych měl mít zase další stamina buff. Tak, teď nevím, kdo mě, jo, tady zezadu, a to asi prdím. Můžu mu tam poslat nějaký dárek, ale to asi mě nezajímá, chlapec. Tak, a máme ten buff na tu staminu. Jsem si teda neoznačil další cíl, ale vidím ho tady, to by měl být on, jasný. Jo. Tady si zase hodí to manévrování a trošku stáhnout plachty, trošku teda v mém případě se mi stáhnul úplně. Ale já zase pokud zastavím úplně na místě, tak tam mám nějaký ten bonus právě na tom nábytku, že se rozjedu mnohem rychlejc. Tak, ale teď už teda opravdu nevím, kam jedu. Jo, teď už nahoru. No, takže teď teoreticky jako s dobrým větrem, ještě můžu zase tohle týka tady pozdravit. Chroupnu si tady tu staminu. Dobrý, a jedem. Někde by měl běžet, jo, tady v prostředku, takže zbývající čas 5 minut, já myslím, že na to máte 9 minut, nebo dokonce ještě víc. Zapomněl jsem chroupat tu vodu, jo, úplně, takže to je přesně, do toho kecám, já mám navíc jenom jednu, tu velkou, aspoň, ten velký sud. Tohle by mi dalo taky nějaký bonus, ale nechci tam zajíždět, úplně zbytečně, bych se nezdržoval, protože teď už jedu 20, jo, se zadním bočním větrem a vím, že ta loď, ta brigantína, tak ani rychlejc nejde. I pokud tam máte nějaký ty bonusy navíc, tak prostě přes 20 se nedostanete, jako kdybyste chtěli, tak ještě ty vole divoký vlny do toho tady. Při závodu. Jako nerad úplně, tady skončil na divokou vlnku. No, teď jako žrát jedině ty malý vody. Ale ono ještě 25 vteřin se dobíjí. A teď si budu chroupat nějakou staminou. A já myslím, že mi zbývají poslední 1, 2, 3, no. Teď jako otázka, jestli jste nahoru a pak ten spodní. Uvidíme podle větru, no. Asi jako lepší jet s blbým bočním, než s blbým čelním větrem. Jo, takže si vyzvednu tamhle tu spodní teďko. No, protože tam pálím 16 a myslím, že už si budu moc chroupnout i nějakou tu malou vodu. A jako na kratší čas, ale vidíte, jo, boční vítr 20 uzlů, já jsem možná říkal kiláků, ale tady je to v uzlech námořních. Zbývají 3 minuty, takže jako vím, že to stíhám, ale na nějaký jako svěťák to asi nevidím, no. Spíš za to potřebuju prostě ty
No, teď koukám jenom, proč po mně střílí tenhle, já možná vezu nějaký zlatky a možná, že ani nestřílel po mně. Já jsem ho mohl nechat žít, takže chroupnu jenom staminu, rychle otočím a teď bych měl mít zadní vítr. Úplně krásně, takže plnou rychlostí. Jeď na 19, jeď na 20, na 120. No, to už ani nemá cenu, protože tohle je poslední ta bojka, myslím. Je celý 3 minuty zbyly ještě, takže parádička. Je to ono. Jsem za to dostal 5000, nějakou bedínku, 150 zlatých. Vystřelíte ohňostroj ještě automaticky. No a jdu se teda pochlubit. Jo, já jsem teď... Tady někde by se měl válet ten zkaz v té lahvi, ale říkám, vůbec jsem ho okolo tohohle Ilmišel, už to jako poznávám tady ty ostrovy, nějak jako od pohledu, že se i orientuju, kde jsem. Docela přesně, ale nenašel jsem tady teda nějaký to vodítko, tu nápovědu v tom vzkazu v lahvi. Absolutně netuším. A to jsou nějaký ty boční úkoly, jo, že ono vám to stejně pak řekne, běž tam a tam a tam je nějaký vrak nebo poklad a nazdar. Dobrá. Tak a už u té první regaty, tak tam jako čím víc bouráte do lodí anebo do břehu, tak přicházíte o nějaký ty buffy, o ty zrychlovače. Teď přemýšlím, jo, kecám a přemýšlel jsem, kam vůbec potřebuju, takže zase Chipmasterovi k tomu výrobci lodí. A za to, co mu doručíte, teď to tady je vidět někde nahoře, 160, 80, nebo 88 ze 160, tak za to... Čím víc toho doručíte, to znamená nebouráte do lodí a nebouráte do břehu hlavně, takže za to máte nějaký potom bonus tady u toho loďmistra. Tak, paráda. Takže co jsme za to dostali? 100 bodíků, těchto z těch diamantů nebo prostě nějakých těch perliček. Nějakou bednu a to je všechno. A můžeme se podívat na to leaderboards, to znamená právě ty tabulky. Ajajaj. Takže minulý týden tam už mě hodně přeskákali. 1253 a měl jsem čas 5.30. Já myslím, že na to je dokonce jako 20 minut, 9, abyste se umístili, jo. Takže to jsem měl za 5.30, to je ten minulý týden a tady je dnešní. Oh, 326, paráda. 6 minut 09, tak to není tak zlý. No, není tak zlý, to se musím pochválit. 300. místo z celého světa, ale tím, že to začalo včera, tak je mi jasný, že na konci týdne si můžu potom ukázat, až bude třeba ta trojka, tak zase padnu někam na tu tisícovku. Ale OK, mám ale jako pod 7 minut, to mám prostě tady. Tak, tam bude ještě jeden a pak bude Grand Ranking a to je právě jako umístění z těch všech tří eventů. Tak z toho potom vybírají prostě ty nejlepší hráče, nevím kolik, a ty dostanou, co tam vůbec je. Jo, nějaký ty nový efekty, já jsem právě vůbec nevěděl, co to je, tady je ta aura nějaká, to si můžete přidávat na loď, můžu potom ukázat ještě, jenom koukám, kolik vybírají. Jo, 20 minut na to máte, jako na ten závod, jo, takže to je v pohodě. Jsem spíš koukal, kolik třeba vybírají tady lidi z toho Grand Rankingu, ale tam si nedělám nějak moc iluze. Dobroš, tak to asi za mě všechno, no, už jdu hodinu přesně, takže tady to dneska zapíchnu. Můžu si koupit v tom shopu toho Leguana ještě, zkusíme schválně. Dá se dostat do shopu i tady, jo, do storu. Gavanga, jako mám 1400, ale mi se tohle ani nelíbí, protože podobných skinů, jako ten je za 2000, jo. Podobných skinů mám prostě v zásobách, že nevím co s těma, takže spíš něco vtipného. Dnes ten Leguan je za kolik, za 900. Berem. Jo počkej, ale já ho nechci za DMC mince. Jo, on je jenom za mince. No paráda, a jich mám 1100. Sakra. Dostáváte za ten season pass, ale já zase bych to mohl použít na ten další, jako jo. Ach jo. No tak počkej, tak na co můžu tyhle ty perličky použít, jenom na tohle, jo. Aha, tady na ohňostroj. Tak to si nechte. No to si radši koupím celý ten set. Dobrý, já koupím si Leguana, hold, za ty hranatý, no. To asi se dá dělat. Protože tam by měl být nějaký ten nový, jasně, ten nový emote na Fugiho. Tak ukáž, co dělá. Vypaří se? Jo, a zatančívám. OK. No je docela vtipný. Tak to ani nebudu ukazovat, když to vidíte tady. Tak a zase zmizí. No, tak já mizím taky, takže doufám, že se líbilo. Ukázal jsem tam ty nový draky.
ukázal jsem vlastně, že mám dokončený celý season pass, takže teď už bych to teoreticky hrát vůbec jako dál nemusel. Ale zajímají mě, jaký další odměny, co tam zase bude v tom kalendáři. Můžeme se podívat ten kalendář. Je tady v menu, co nás čeká dál. Teď jsme tady ve třetím season story, další epizoda. Nový boss Phoenix Flames. Dva bossové dokonce. Příštím týdnu Tides of Terror, takže se budou vracet zase, jasně. Tohle je Lapeste, elitní loď Mizerie. Takže se to jako dá se říct opakuje, spíš mě zajímá, co je úplně na konci. So dead, tohle bude nějaká těžší příšera, koukám. Ty vole, nebo jich tam bude víc, protože tady vidím i Žraloka, i za Maharibu. Ty vole, takže možná tady potom na konci té sezóny, co to je november, to je listopad. Tak po vás půjdu už všechny ty potvory. Jo, tam je hustý. Poru z Havok se vrací. Tam se to jako opakuje, ale dobrý, aspoň se tam něco děje v té hře. Za mě super. Tak jo, tak se mějte a už jsem se s vámi rozloučit. Když jsem se zapomněl přivítat, tak ještě jednou. Čus čus, námořníci. Piráti. Pirátky. Ještě vám zatančím. Hula hula.